Okraje centrálního Karenského náměstí jsou teď rozkopané. Provádí se tu nezbytné rekonstrukce před položením nové dlažby. Na náměstí pokračuje rekonstrukce plynových rozvodů, kteří teda dělají sami plynaři. Je to tady od lékárny po Kola Hnízdil. Všichni občané, co přišli na náměstí nebo zde bydlí, tak to vidí. Plynaři si svoje rozvody položili a když teda zasypávali tento svůj rozvod, tak zde nedali ten správný materiál a nevyšly hutní zkoušky. To znamená, že část tohoto materiálu budou muset vybrat a nahradit ho takovým, který už bude této stavbě vyhovovat. A předělat to po sobě. Teprve potom můžeme pokládat novou dlažbu. Tím nás bohužel s tím pokládáním dlažby zdrží minimálně o týden až 14 dní. Doufujeme, že to nebude mít na vliv na celkové dokončení. Výměna dlažby v této části náměstí by měla být hotova do května příštího roku. Klášterečtí radní schválili zadávací dokumentaci na realizaci stavby sportovního areálu pod ulicí Královéhradecká. Je to poměrně rozsáhlá stavba, nejenom stezky a cyklotrasy pro bruslaře, inlinisty, ale ono to obsahuje i zázemí, po němž se dlouho volá. Zázemí bude vystavěno na vlastně konci ulice Královéhradecká, na rohu toho parku. Bude mít vlastní toalety, bude obsahovat i místa pro trhovce, který tam dneska jsou a nemají vlastně žádné zázemí. Je to i z pohledu přípojek elektrických, takže bude sem do této lokality takto přiveden elektrický proud. Bude tam taková terasa, bude tam místo, kde se budou dát zapůjčit inline brusle. Jedná se o velmi náročný projekt. Prostor pro sportování zde najdou cyklisté, inlinisté, ti, co mají rádi skateboard a další. Předpokládaná cena tohoto sportoviště je kolem 20 milionů korun. My jsme v době projektování tady toho inline parku, tady toho zázemí, narazili na problém s povodí Ohře, protože zde je aktivní záplavová oblast, takže to, co jsme původně si mysleli, že by tam mohl být hřiště na disc golf, tak to tam nebude moc býti. Ovšem v té okrajové části počítáme s tím, že tam hřiště vybudujeme, bude to o workoutové hřiště. Stávající skatepark, který se v této lokalitě nachází, zde zůstane a bude nadále provozován. Plánovaná rekonstrukce křižovatky spojující ulici Kapitána Jaroše, ulici Poštovní a sídliště E v Kadani se prozatím odkládá. Bohužel, protože už je poměrně sichravé počasí, tak jsme tyto práce nezahájili a protože jsme čekali, kdy se dokončí ulice Školní, abychom neuzavřeli sídliště E z obou stran a mohlo se odsud vyjíždět. Do rekonstrukce by se to museli pustit teď, ale vzhledem k počasí by už nebylo reálné letos stavbu dokončit. Protože bychom vzhledem k počasí nestihli, možná bychom nestihli položit nové povrchy, takže a muselo by se zde jezdit po krytém asfaltu celou zimu, tak jsme se dohodli na tom, že toto pozastavíme tyto práce a budeme to dělat až na jaře v klidu. Nic nás nehoní, aby tady měli ty všichni občané dopravu plynulou a nemuseli tady docházet k nějakým kolizním situacím. Rekonstrukce této problematické křižovatky v Kadani se tedy odkládá na jaro příštího roku. Do celostátní akce Ukliďme svět, ukliďme Česko se zapojila i Klášterecká Havlíčkova a Petlerská základní škola. Jedná se o dobrovolnickou akci, která probíhá na území celé České republiky. Jejím cílem je uklidit nelegálně vzniklé skládky a nepořádek. Celkem se zapojilo zhruba 50 až 60 dětí se svými učiteli a uklízeli v prostoru okolo škol. Havlíčková pak uklízela lesík pod vyhlídkou a žáci z Petlerské ještě parčík pod školou. Počet členů organizačního týmu Ukliďme svět, Ukliďme Česko by se dal spočítat na prstech jedné ruky. Největší podíl na celé akci mají dobrovolníci. Jen díky nim je totiž možné úklidovku úspěšně uskutečnit v takovém rozsahu. Srdcem akce jsou dobrovolní organizátoři místních úklidů. To jsou lidé, kteří se chopí zodpovědnosti a zorganizují úklid v místě, které si sami určí. Velmi mě překvapilo, jak aktivně se žáci zapojili, uklízeli opravdu poctivě. Jak dlouho to vydrží, je otázka, protože se jedná o veřejná prostranství. Největší ekologicky zaměřenou akci v dějinách České republiky dlouhodobě podporuje i Ministerstvo životního prostředí.
Předpokládáme účast i v příštím roce. Dokonce bychom chtěli tu akci rozšířit, zapojit ještě více žáků a na závěr akce potom uspořádat táborák s opékáním buštu. Hlavní cílovou skupinou této celorepublikové dobrovolnické akce je i pro letošek mládež, i když se do ní může zapojit úplně kdokoliv. Při akci nejde jen o uklízení nepořádku, snad ještě důležitější část celého projektu představuje prevence jeho vzniku. V našich relacích jsme vás již informovali, že Kadaň usiluje o zápis na indikativní seznam České republiky světového dědictví UNESCO. Což je takový přípravný seznam, ze kterého se teprve potom můžete odpíchnout směrem do Paříže, což by podávalo Ministerstvo kultury. Žádost podala Kadaň na jaře tohoto roku. Následovalo posouzení několika institutů České republiky, včetně Ministerstva kultury a posudku památkářů. A z hlediska vůbec toho, aby tento klášter obstál, tak jsme dostali verdikt z Ministerstva kultury, že tuto žádost je potřeba ještě dále rozpracovat, provést další analýzy i z mezinárodního pohledu a pokračovat teda můžeme dál v tom, abychom se dostali do tohoto indikativního seznamu. Tyto nové informace nejprve projednala Rada města a zároveň také informovala vlastníka kláštera, kterým je Litoměřické biskupství. Rozhodli jsme se všichni, že teda budeme dál v těchto aktivitách pokračovat, které můžou ještě trvat několik let, nicméně to nevadí, nás žádný čas netlačí a myslíme si, že náš klášter v Kadani si to zaslouží. Kadaňský františkánský klášter z přelomu středověku a novověku je unikátní především svým sklípkovým klenbám a malbám souvisejícím s dílnou Lukase Cranacha staršího. Klášter byl také důležitým centrem středoevropské diplomacie. Na indikativním seznamu z Evropy zatím není žádný klášter z tohoto období. Navíc ten kadaňský je unikátní také v tom, že se jedná o stavbu kompaktně zachovanou a reprezentativní. Ve středu 24. září v ranních hodinách se před tento dům v Řezáčově ulici sjela vozidla hasičů, policie a plynařů. Co se vlastně stalo? Zhruba před 7. hodinou raní bylo na tísňové volání oznámeno, že v ulici Václava Řezáče se jedná o bytový požár. Jednotka okamžitě do 1 minuty vyjela. Při příjezdu na místo bylo zjištěno, že již plameny a kouř žlehají z okna ven. To znamená, byl proveden útok schodištěm, už s vodou samozřejmě, do bytu. Do bytu bylo velmi těžké se dostat, neboť byl celý vlastně zavalen papírem, bylo to jak sběrné suroviny. Majitel bytu ležel na těchto papírech, byl tedy vynesen, byl samozřejmě i zraněn, takže se povolala záchranka. Byt byl následně uhašen. Obrázek, který se naskytl po otevření dveří, musel šokovat i tak otrlé muže, jako jsou hasiči. V bytě, ze kterého se stalo smetiště, byl zcela zatarasen vstup do koupelny na WC a v hromadě nepořádku zmizela i kamna s linkou. Zůstává otázkou, jak 670-letý muž se svou 72-letou družkou vlastně žili. Jak jsme se dozvěděli, oba starší lidé žijí v bytě od roku 1970, kdy jej dostali jako důchodci. V roce 1979 se poprvé stali neplatiči. Tato situace se opakovala v letech 82 až 83. Nadále, kdy teda přestali dluh uhrazovat, vznikl až v roce 1991 a ten teda do dneška pokračuje a dá se říct, že k 30.9. celkový dluh činí 35 956 korun. Pochopitelně nás zajímala sociální situace obyvatel bytu. Dle našeho sociálního šetření nebyla tato rodina svými příjmy pod hranicí životního minima, tudíž nebyla žádná příčina pro to, aby se jim poskytla sociální dávka. Kdo bude v tomto případě hradit vzniklé náklady při úklidu bytu? Tak tady je problém, protože jak je vidět, vlastně už sám dluh, který na tomto bytě je, prakticky dává předpoklad, že zůstane to teda na bytovém podniku, teda lépe řečeno na městu, protože byty jsou města, který spravujeme a tudíž vlastně i náklady, které jsou s tím spojeny, vlastně musí hradit město.
Devastace bytů v Klášterci není ojedinělý jev. Má bytový podnik nějakou právní možnost se bránit? Bohužel v současné době stávající legislativa je dost málo pružná, vzhledem k tomu, že veškeré tyto jevy, které se tady projevují na devastaci nebo na neplácení nájemného, musí se řešit prostřednictvím návrhu na zrušení užívacího práva k soudu, což je zdlouhavé. Jen pro příklad uvedu, že návrhy, které byly podány v roce 1990, se projednávají v letošním roce. Zaparkovat v ulicích Klášterce se stává čím dál tím větším uměním. Zaparkovat správně je pak většinou dílem náhody. Někdy je však chování řidičů v rozporu s těmi nejzákladnějšími pravidly lidské slušnosti. Nesprávně zaparkované vozidlo opatřené botičkou je trest pro řidiče. Co ovšem v případě, že se toto vozidlo stává překážkou silničního provozu? Co se týká překážek v silničním provozu, tak jediný, kdo může nařídit odtah vozidla, je Policie České republiky. Ovšem často se u takového případu vyskytujeme i my z důvodu toho, že většinou tomu dochází při vyvážení odpadků, to znamená, že auta překážejí kukavozům, anebo když je přístup k výměníku a k podobným stavbám. Takže tam jsme volaní a potom ve spolupráci s Policií České republiky to řešíme. Jak tedy postupujete přímo v praxi? V praxi postupujeme tak, že v první fázi necháme auto vylustrovat, to znamená zjistit majitele, a pokud je pro nás dosažitelný, tak ho jaksi navštívíme a vyzveme, aby si auto odstranil, protože to je nejrychlejší způsob, jak komunikaci uvolnit. V případě, že tak nelze učinit, ať už z případu jeho nepřítomnosti, nebo že to je někdo, kdo není z Klášterce, tak ve spolupráci s policií a s komunikacemi ježek většinou auto buď odtáhneme, anebo v některých případech jenom přemístíme. Pakliže ta situace není naléhavá, to znamená, že ten, kdo v podstatě je tady jaksi postižený, poškozený, nepotřebuje ten průjezd až tak nutně, tak na auto dáme botičku a řešíme to jako běžný přestupek v dopravě. A co udělá státní policie v případě, že špatně zaparkované vozidlo se stává překážkou silničního provozu? Je problematika označení to, že to vozidlo je překážkou silničním provozu. Pro nás jako policisty jsou významné silnice první třídy a mezinárodní trasy. Ve městě se to převážně bere jako porušení předpisu. V případě, že zjistíme, že takové vozidlo brání v průjezdu třeba popelářům, hasičům, nebo stojí v křižovatce nevhodně na přechodu, tak v rámci spolupráce s městskou policií necháme dát prostředek zabrání odjezdu motorového vozidla, takzvanou botičku. V případě, že je to akutní a potřebujeme to uvolnit, tak provedeme lustraci, ustanovíme majitele a vyrozumíme ho, aby to vozidlo odstranil. Samozřejmě s blokovou pokutou. Vernisáží začala 30. září v galerii Kryt pod radnicí výstava nazvaná Plyšové sebevraždy. Co nás čeká uvnitř, ještě nevíme. U autorů vystavovaných obrazů amatérských výtvarníků žijících a tvořících v Klášterci, Renaty Němcové a Romana Coufala, můžeme totiž kdykoliv čekat překvapení. Jejich tvorba by se dala ve zkratce nazvat hledáním podstaty lidství. Vaše výstava nese název Plyšové sebevraždy. Proč právě tento název? No, chtěli jsme vlastně tím říct, vlastně to už jsem četl v tom úvodním proslovu, to sebevraždění a vraždění, vlastně to je takový každodenní nějaký pocity toho člověka. No, aby jsme to trochu zjevnili, tak takový to plyšový. No, Roman původně chtěl z názvu vypustit Plyšové, ale nesouhlasila jsem, protože to je vlastně takové zjemnění toho ošklivého, a že prostě přímo nezapíchneme kudlu do člověka, ale že je to postupné vraždění vlastně. Taky zákeřnější, pomalu, ale jistě, jako taková záhuba, něco podobné.